Hele, by byl Hazmat Hír, ty vole, to vůbec neřešte, ty vole, tohle je prostě, vole, víš co, Anče Kuba Hajny a ten bordel, vlastně, jo, počkej. On si zabila Kubu nebo tak něco, whatever, to vůbec neřeš. Kurva, mě jde prostě jenom o to, abych vám něco řekl. A nemůžu použít Fallout, protože Fallout v tuhletu chvíli přeinstalovávám a přemodovávám a dělám z něj zase jiný peklo. Ale ty... Ale já jsem... Je, fajn. Dobře. Hele, prostě, je třeba si povědět o tohle. Doma já vím si, že před třeba... Počkej, teď je co? 2-1. 2-0 a 2-1. Takže v roce... Ty pičo. Ty pičo, kolik mi bylo? To je výprc. No prostě, když jsem byl před milionem let, ok, zjednodušíme to. Před milionem let jsem dělal, vole, v drogérii. Měl jsem dělat drogistu. Jakože měl jsem se učit blbečkové. Vole, měl jsem se prostě jako učit jako prodávat drogistický zboží. Jo. A šlo o to, jako, abych se naučil jako tomu obchodnímu provozu. Ty piče, ženská na obchodní provoz byla největší piče, to byl úplný idiot. Nevadí. Whatever. A ty vole? Ty vole, já se postupně rozpomenu, jak dlouho je to zpátky. Počkej, 2-1 jsem byl průmka. 2-2-2-3, no. Takže... Pičo, 18 let zpátky. Kolik je 34 minus 18? Tak, takže víte, jak jsem starý. A jak dlouho to je? Ty pičo, ne, fakt je to 18 let zpátky, no. To je šílený, ty vole. Takže jo, před 18 lety se děly divné věci. To je přepal. Prostě... mě tam absolutně nikdo neučil, ty vole, jako, jak stát za pultem a to. Protože jsi byl chlap. Takhle tak bylo rozdělený. Holky prodávali a kluci dělali vyhazovače. To je hustý, že jo? Tenkrát ještě jako nebyla úplně rovnoprávnost v tomhle tom, takže jako kluk si nemohl prodávat a jako holka si zase nemohla hlídat tohle nějaký. A o tom se tu bavíme, což byl strašný mazec. Takže vole... Já se pohledu do dneška, fakt. Někdo přišel, vole... Náš vedoucí a říká, ty vole, Ríšo, ty seš pankáč, viď? A já tam, vole, blbeček, viď, ty vole, náctiletej s obarvenýma vlasama, vole, v červených džínách upnutých, po strejčkovi ještě, kurva, byl v tom tak narvaný, ucha se to nesnášel, ale ty vole, co, měl jsi červený kalhoty, takže, víš co, takže jsi byl víc za kokota, takže jsi to víc miloval, prostě, dostal jsi víc přes držku, prostě, potom, no, to se dá dělat. Ale vole, chápeš, byl to postoj, prostě. Tak jsi to prostě udělal. A ty vole, on říká, jo, tak si jen bílej plášť přes ty červený džíny, vole, a budeš hlídat tohle nějaký dneska. A říkám, tak jo. Ty vole, cože? No, budeš hlídat. No a tak, jako v pohodě, ne, protože tam budu stát a když tam budu stát, jako u té poličky, tak si asi, tak asi těžko něco vemou, ne? No ne, jako musíš mazaně. Ty vole, oni fakt byli mazaný, oni to jako fakt se snažili loupit, vole, jako to. Lahuštý. Ale, potom mě jednou rozsekal týpek. A říká, Ríša, dneska bude extrémní prdel. A já mám, proč? Já se na to zvykne, že to takhle je. Já jsem fakt byl jenom ochranka proti, proti vole zlodějům Toulenu. Vysloveně. To byla moje praxe, prostě v drogérii. Já jsem nedělal nic jiného, než jsem jenom hlídal lidi, aby nekradli to ven. A jasně, strašně čekejte nějaký rasistický vtip. Ne, ne, ty vole, bylo to půl na půl, hele, bílý, černý. Všichni foukali tenkrát, člověče. Fakt tam chodili, vole, jako ten tam, tam chodila loupit veškerá sorta. A já tam jako pankáč, vole idiot, s červenýma kalhotama a červenýma vlasama jsem ty blbečky odháněl od toho regálu. Skvělý, skvělý job, fakt úžasný. Dostal jsem za to 20 korun za den. Tenkrát. Přesně, 20 korun jsme dostali. 20 korun, to. No to je jedno.
Za odslouženou šichtu, ty pičo. Já vím, to zní divně, že jo, ale no, ale jo, bylo to tak, no. Jsem vždycky smál vedoucí, když mi to pak dával v té obálce, ne? A teď jenom to chrastilo těch pár 20, ne, za ten měsíc. A říkám, ty jo, no, já vím, no. Já nechápu, jak je to, já nechápu, jak můžete být takhle vykořišťovaný, vy studenti, vole. A říkám, ty vole, to s tím něco dělajte někdo, ne? No ne, prostě jsi student, vole, nemáš nárok na nic, ne? Píča prostě. Píča. Že dobrý. Takže za Hrvatsku, vole, jsem tam jako odháněl divný lidi. A to jsem se tam, kámo, to jsem, to, vole, to tam normálně třeba. To jsem jako dostal různý nabídky tam, že jo. A víš, ale to je největší prdel na tom, ty vole, počkej, já to pauznu, protože tadyhle někde je třeba. On prostě přišel, no tak dobře, tak přijď. Mejdan má to taky, jo, dobrý, já jsem se jenom bál, aby někdo nespadl a nemusel jsem zachraňovat. Nicméně. Vole. Ne, počkej, já jsem ti to neřekl s tím touhlenem, víš. Ty já už jsem taky dost, vole, trošku. No to, ty vole, vždycky týden čekám, až si budu moct dát flašku vína, a když si ji dám, aby to moc kecá, ty vole. No jo, no, ale nicméně. Týpek mi tenkrát říkal, vrátíme se k tomu toulenu, ty vole, to nebudu rozšiřovat. Nebo rozmazávat. Vole. Říkal, dneska bude prdel. A říkám, proč, pane vedoucí? On, ty vole, Richarde, vole, dneska, ode dneška, jsme museli zdražit veškerý toulen o 2 koruny, vole. A no a co, tyč? Tak buď se jim ho povede ukrást nějak, což jako se jim fakt nedařilo, páč, já jsem byl docela důsledný tady v tom. Protože ty vole musíš, ne? Ty tam doslova stojíš u hromady pixel a nikdo ti nesmí ukrást tu pixlu. Chápeš? Prostě jako to je dost jako pozice, kterou nemůžeš moc vojebat, jako to není jak prostě. Takže, no dobře, tak jo. Ale teď jako a co? A on, no protože když už si je kupujou, tak to mají vždycky na 50ák přesně. A ono to totiž původně bylo něco 50, ne? Ještě když byli halíře tenkrát. On říká, počkej ty vole, počkej, celý den se jim budeme smát. A já říkám, pane vedoucí, to přece jako ne. A celý den jsme se jim smáli, no. Protože prostě vždycky přišel frajer ke mně, viď, kouknul na mě a říká, A já, no ne, ty vole. Nemůžeš mi koukat do očí a nacpat si to do bundy, prostě nemůžeš. Tak až to koupím, vole, no a co, jako? No a došel ke kase, viď, a tam prostě vytasil, vole, o tu korunu 50 nebo o kolik míň a oni se mu vysmáli a on tam tu pixnu musel nechat a se odejít. A taky to jelo celý den. A člověče, při zpětným pohledu to asi k něčemu vedlo, tohleto, jako. Víš? Protože už můžu říct, že jsem třeba fakt jako dobrých 10 let nepotkal touhleňáka. Že jsem je potkával, jako nemyslím tím v práci tenkrát nebo na praxi, jako kluk, ale vole. I potom jsem prostě potkával lidi, co furt vole měli prostě v bundách nacpaný pytlíky z píčovina. A říkám, ty vole, co vám jebe? A vole, už nepotkávám, člověče. Tak asi buď jim to došlo, anebo došlo to len, což si nemyslím. Tak možná to k něčemu bylo, že jsme to jako takhle potírali jako v tom. No. Že, oni to fakt dělali schválně, ne? Že to zdražili právě kvůli tomu, že chtěli rozhodit prostě tu feťáckou grupu, co si to kupuje každý den, somruje po náměstí a pak ty drobný utratí za techo, že jo. Tak jako. Jasně. Prostě i z toho důvodu, prostě jsme to jako potom takhle šli krásky. A ještě jsme si tomu smáli, no. Protože, no ale ty vole, kdybyste viděl, teď, Ježíš Maria, tomu se nemůžeš nesmát, vole. Jako některý ty šílenci byli fakt jako úplně extrém, jako, to, vole, to nešlo. A
to jsem vlastně říkal předtím a pak jsem se sám sebe přerušil, takže to je v pohodě. Takže se sám sobě omlouvám a můžu navázat, děkuju si sám sobě. A jo, jako nabízeli mi kucí tam různý věci, ty vole, jako. Protože já tam musel stát v bílým plášti, s červenýma vlasama, v červených džínách. A musel jsem jako těm šíleným feťákům, jako fakt jako extrémním, jako vysvětlovat, že ne, ty vole, prostě ne, nedělej to. Prosím tě, já fakt nemůžu, já se tomu nechci tady prát, vole, pičoviny. Což jsem fakt jako nechtěl, ale to nebyla prdel, to byly většinou vole chlapíci, jako starší než já mnohem tenkrát, jo. Jsem si říkal, ty pič, to je přepál. No, už se to dneska neděje, hele. Dneska, když přijdeš do drogerky, tak tam tohle tam neuvidíš. Nebo aspoň ne u nás teda, nebo tady v naší malé části, tady v té malinký části republiky, co tady máme ještě. My ho Češi. Tak sorry, ale já jsem to fakt jako neviděl dlouho, dnes to viděl. Což si myslím, že je pozitivní. Ale když se zeptáte, ne, nikdy jsem to ani neskusil a nikdy bych to neudělal. Protože víš to, hele, mě jako nevadí drogy. Jako obecně. Nebo omamný látky, řekněme. Ale tahle věc ti jako regulárně fyzicky naleptává mozek. No tam jako víš co, ve chvíli, kdy se někdo zeptá, kde byste nám udělal tu hranici? Tady, přesně tady. Přesně tady. Jo, ve chvíli, kdy ti to fyzicky leptá mozkový buňky, jakože fakt na hovna. A doslova ty vatí hníje hlava zevnitř, vole, naleptaná svinstvem. Tak ano, to je ta hranice, podle mě, jako si myslím. Tam jako, tam už jako asi to není o čem, ne? To jako, ty vole. Nikdy jsem to nepochopil, lidi, kteří to dělají, a nikdy nepochopím, no. Ale potkal jsem jich fakt mraky. Jak tenkrát, vole, na praxích, tak i potom. A od té doby ne. Ať vím, že hodně z nich umřelo. Na různý divný věci. Protože doslova si rozleptáš tělo zemí. Já nechápu, jak to může někdo dělat, vole. Nechápu to. Nechápu. Prostě... Doslova si... Dech. To je fakt šílenství. Nebo jo, jako, víš jak, jako, jasně, jakýmkoliv drogama si půjdeš tělo, ale tohle, ty vole. To ti doslova fakt jako rozleptá ten s... Tohle prostě ne. Tak jako nedělejte děti, jako děti, neberte žádný drogy, že jo. Pro boha živý, to vůbec. Ale jako tohle, ty vole. Tím lidem se fakt tak akorát smějte. Protože to jsou fakt idioti. No jo, no to je jedno. Tak jo, tak se mějte krásně. Hlídejte si dásně. Ne, tyba, neberte hovna prostě žádný. Pokud možno. A když už musíte brát nějaký hovna, tak neberte nějaký, který jako... Neberte žádný chemický hovna prostě. Jo? Tak jo, tak pak.